Leadership Lab je první akce našeho regionálního ředitelství, kde jsme sebrali lidi, kteří se chtějí věnovat manažerské cestě a tvoříme s nimi silný management. Včera jsme měli velmi výživný odpoledne, kde jsme řešili hodnoty, silné stránky, společnou misi a vizi. A dneska se těšíme na další téma, to je energy management s Kubou Chomátem. Veru, co ti dala tahle dvoudenní akce? Uvědomila jsem si, že jsme silný kolektiv a že když budeme spolupracovat, tak můžeme dosáhnout velkých věcí. A třeba nějaká konkrétní technika, kterou by si ráda aplikovala v praxi? Technika dneska vlastně práce sama se sebou, že můžu na sobě víc zamakat, co se týče energy managementu. Super. Kláro, mě by zajímalo, co si dneška odnášíš. Využívat věci, které mám k dispozici a zapomněla jsem na ně. Typicky třeba rolony, práce s energií a víc zadržovat ranní rituály a nekašlat na sebe. Ahoj Evžene, prosím tě, co si odnášíš z dnešního dne? Mně se to líbilo, jak je to bylo postavené takový strategický napříč celým týmem, na to, že jako nás brali jako jednotlivce a od našem takový jako společný směr s tím, že jako i já jako jednotlivec tady můžu dát a být součástí něčeho globálního a zajímavého. Tak Raduš, dneska máme za sebou téma energy management. Jednu věc, kterou si z toho odnášíš. Jak být v energii. OK, prozradíš nějakou konkrétní techniku? Nádech, výdech. Tak intro v rámci Leadership Labu teďka, co jsme měli ty 2 dny, tak co je ta hlavní myšlenka, s kterou teďka jedeš domů? Tak uvědomil jsem si své hodnoty, pak svoji misi a vizi a vlastně to i týmovou, kterou následně můžeme uvádět do praxe. Děkuju.